Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u pilotního videa z úplně nový videosérie s názvem Mím tanky. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanálu podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k AppGallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na GameCentru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slevových kuponů dostupné pro všechny hry z AppGallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny se můžete klejmnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40 eurový slevový kupon. Kupony klejnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support discord, jenž naleznete v popisku videa. O tady té videosérie jsem přemýšlel už opravdu dlouho, a jenom asi bych chtěl tak nějak vysvětlit, o čem tady ta videosérie bude. Docela během těch let, co jsem tady tu sérii v úzovkách plánoval, jste si hodně psali o nějakou podobnou sérii nebo podobný videjka. Samozřejmě nejedná se o nic jiného, než tady ta mým hybridní národnost. A vymyšlená národnost, kterou VG zakomponovalo pro to, proto, aby si mohli přidávat vymyšlený tanky. Což je už jenom podle vzhledu, tady ty tanky jsou jezdící mým a já mám na svém účtu skoro všechny z nich, takže máme spoustu, spoustu kontentu, který můžeme tady s těma tankama vydávat. Tady ty hybridní série, nebo v tady tom hybridním národě, tak jsou dva tanky, které by tam vůbec být nemuseli. t je 5PT, který je na PC-vodku klasifikovaný jako Němec. Tady Maffol by mohl být klidně švéd, protože. Uh, myslím si, že napíší vodku, to je taky švédský metko. Ale mimo tady ty dva stroje jsou tady prostě vymýšlený kraviny, které by v týře vůbec nemuseli být. Myslím, že by v týře fakt vůbec nemuseli být. A uh, samozřejmě pro VGčko to je jenom marketingový tah. Hodně tady těch tenků je v nějaký kolaboraci, nějaké spolupráci. A Edelweiss a Neymar jsou Valkyria Chronicles, predátor uh, Predator a Vindicator, který mám aktuálně na tomhle určitě bohužel prodaný, tak jsou v kolaboraci s Warhammer uh, War 40.000 a prostě v tady ty videosérii se budeme bavit o tady těch divných tancích. No a já jsem se svýho chatu na streamu ptal, který tank by chtěl v první, nebo v pilotním, v pilotní, se, v, v pilotním dílu si typnout, který z nich to byl. Takže dneska se podíváme na meme tank, možná bych to přeměnil na cringe tank, cancer tank, smažte ten tank na Smashera. Smashera je... Prostě KV2 a ve všem lepší. Smasher je prostě jedna z největších rakovin na týru 7. Smasher společně s Anihilátorem jsou dva tanky, kvůli kterým jsem v podstatě přestal hrát týr 7. A je úplně jednoduchý proč, stačí se rozkliknout Smashera, podívat se na to dělo a hnedka nám to je jasné. Vy jste prostě KV2, jste prostě KV2, ale actual KV2 má extrémně špatné dělo, když se o Smasherovi bohužel říct nedá. 4,6 aim time je směšně málo na to, že to je houfnice. Disperze 0,407 je ještě větší mým na to, že to je taková houfnice. Plus máte prostě strašně, strašně, strašně dobrou HP, ne? máte 94 na hečkách. já vozím kalibrovky, kterými ještě zvyšují právě ty hečka. zároveň taky Hity, takže i když potkáte nějaký hodně opancéřovaný osmičky, prostě nabíjete Hita, jako sedmička z 275 na Hitu je extrémně moc, to je Pene, kterou nemají ani některé osmičky. Uh, to znamená, s těma kalibrovkama 16,5 sekundy reload, uh, může se to zdát hodně, ale věřte mi, že ty kalibrovky stojí za to, uh, dovoluje vám to mnohem líp probíjet hečka. A právě hečka jsou ta hlavní zábava na tom stroji, jak už můžete vidět podle Ammo setupu uh, 10-10-16. A v podstatě k tomhle stroji nemám tak nějak nic jiného co říct, uh, je to jenom o tom děle a jenom o těch hečkách. Pohyblivost je docela slušná. Uh, máte Space Armor na boku na pásech, takže jste schopný uh, docela i třeba obouncovat, hlavně proti nižším týrům. A co je teda opravdu největší zvěrstvo na tomhle stroji, je fakt, že prostě můžete potkat šestky. Potkáte prostě Pepíčka, který si XP svého šestkového šermena chce si udělat to desítkového petna. A zrovna takový třeba Easy 8 je stroj šestkový metko, který proběhne tím hečkem úplně kamkoliv. A jelikož máte alfu takovou, jakou máte, a ty šestky mají HPček tolik, jako mají, jinými slovy, prostě vy vančutuješ té šestky. Šestkový metka. Sedmičkový metka. A. Tenhle stroj je totálně špatně, já ho mám na všech účtech prodaných, kromě tady teda svého mainu, já jsem ho před pár dnama právě vracel na to mainu, protože už se mi v hlavě trošičku uh, rýsoval koncept tady té nové videosérie, No, tak jsem se to nechal vrátit a začneme tím Smashterem. Co se vybavení týče, já bych vám rád neměl prostě poradit, jak ten tank vybavit špatně, ideálně. Neměl bych vám tady radit, jak ho vybavit co nejlíp, ale prostě. Uh, toliko k vybavení, um, asi to nějak nebudu moc okecávat. Uh, ty kalibrovky tam jsou zajímavý choice. Uh, armor je podle mě zbytečný, HPčka vám dají víc. Máte docela velký HP, prům, má, máte 1537 pene, teda pardon, pene na tu, to by bylo zajímavý. HPček, což je na uh, takovou takovouhle sedmičkou heavenu docela víc než dost. A já si myslím, že to ne, nemusíme dál okecávat a rovnou si se pustíme do bitvy s tady tím skvělým, úžasným tančíkem, který je... Je to prostě gerbič. je to prostě garbage, uh, nemá to v týře co dělat, bohužel jsou lidi, který, který nemají tenhle ten názor, který si myslí, že jsme ještě nejlepší tank ze hry, to protože jediný, co vám stačí, abyste měli se smešterem dobrou bitvu, tak je mít aspoň jednu ruku. Stačí vám aspoň jedna ruka, abyste mohli prostě klikat na tlačítko a přebět na hečka. A podobně, podobně jako u Dead Starry je to naprosto nula IQ tank. Vy můžete být nejhorší hráč uh, v té hře na světě a ve správné situaci jste se prostě schopni one-shotnout tank a on s tím nemůže absolutně nic dělat. A uh, tak, a to by bylo takový kecání na začátku, a teď se trošičku budu soustředit na tu hru. Je to tato osmičkový matchmaking, což se může zdát nepříjemný, ale já pevně věřím, že vám ukážu, že i v osmičkách se dá se Smasherem zahrát. Já taky nějak si dělám trošku záluz, že by tamhle mohl něco krosovat. Předmířím si. Vidíte, že to dělo doměřuje docela, docela rychle na to, co to je zadělo. No, tady čise. Vedle mu to hítem. Užil bounce, to je trošku unlucky. Uh, máte docela dobrý aim, nebo takhle, na to, že, na to, co to je zadělo, máte neskutečně dobrý aim time. Ten aim time a přesnost samozřejmě nejsou dobrý v porovnání s jinýma tankama, ale na to, že máte prostě 152 mm houfnici, která je schopná to, čeho je schopná, tak to dělo je extrémně dobrý. Bohužel. Tak. To je hečková, výměna od ještě viděli jste, že uh, nulový doměření, maximální kruh a trefil jsem přesně prostředek, takže... Uh, to v podstatě jenom říkám proto, abych vám demonstroval, že jediný, co potřebujete na hraní tohle tanku, tak je trošička RNG. Tak já jsem neměl depresi, to jste viděli, že těch 6 stupňů, vzhledem k tomu, jak je ten tank vysoký, dokáže být někdy problém. Na sučko. A já se na to sučko dělám zálusk docela. Tygřík. Teoreticky bych tady mohl vidět to. Já nevím, kde je teda týpek. Se bojím. Protože sučko má přece jenom taky houfnice. Kdyby mě to mohlo bolet. Teoreticky by mohl někde tamhle píknout ten tygra, a pokud píkne bokem, tak to bude minus tisíc. Tak enemy smaša. To je přesně ono. To je přesně to sučko. Bohužel jsem dostal loudra. Takže nabím 20. To není úplně nice. Ale vidím tady osmičkou Hevinu. Tak. Osmičková Hevina, která měla 600 HPček, minus. Co s tím mohl udělat týpek? Nic. Zorná ukázka smešra. Tak. Najdeme si nějakého dalšího chudáka, třeba tady to chčise. Který vystřelilo. Děláme rychlej proces, na hýta. Radši si to zaměřím a další kill. Takže to máme druhou ránu, druhý kill. Tamhle je ještě Blaze. Toho blaze, na tom Blazeovi vám podle mě budu schopný docela pěkně demonstrovat právě he sílu tady toho tanku. A ho najedu ze Nebudu ho najíždět ze, ze spoda, on mi najde naproti. Mám vykřičníček ready. A, OK, tak tohle je docela maky. Ne, že ne, tohle to. Tohle to mělo probít. Blaze nemá absolutně žádnou, žádný armor. Ale, doramuju si svůj třetí kill. Zatím jsem se extrémně hodně nadřel, jak jste mohli vidět, tak se mě opět teče pot a uh, jako videoherní výkon, který tady potřebuju jako předvést k tomu, abych outplayoval osmičky a sedmičky, je naprosto fascinující. Takže ještě bych pořád, ještě mám pořád jako to sučko, skoro full HP, abych si ho moc rád nabídl. Víte, že mám ready Hčko, sučko je skoro všude Hčkem. Je to pravděpodobně někde tady, už Přesně tak. Trošku si doměřím. Stačí trošku. A byl jsem lepší než ten <laughs> kolega v SUčku, který si, který se snažil, který udělal tu chybu, který udělal tu chybu a šel expit tier 7 v linii na 268. Casual bitva, prostě se smešrem. Prostě, prostě mím. Prostě špatný mím. Tohle to je prostě jeden velký špatný mím. Um, já si myslím, že... OK, děkujeme za uh, tady, tady, tady eventík na uh, disrespekta. Já si myslím, že to jako... Uh, oh, OK, dáme ještě jednu bitvu. Dáme ještě jednu bitvu. Přece jen... Uh, co si budem, hraní Smashera je takový guilty pleasure, ačkoliv, a teď možná jsem trošku jako pokritický, ale ačkoliv je ten tank totální cancer, tak je, máte prostě nevýdanou prasečí radost, když ho hrajete a máte prostě možnost si dát nějaký to a Já Smash vůbec nehraju, mám se Smasherem na všech účtech možná ani ne 100 bitev, což je docela málo v porovnání s tím, že prostě jsou lidi, kteří mají 22 tisíc bitev na Smasherovi. A nejsem úplně Smešera, Smeš, Smash, Smešřaš, hráč Smashera. A, ale až teďka jsem si všiml, že máme sedmičkový matchmaking je úplně nádhera. Úplně nádhera, nabiju si hečko. Něco tady, něco tady bude. Vidím tam radši APčko. Netko na druhé straně. Pevně věřím tomu, že tady něco píkne. Pokud tady něco píkne, budu lepší než to, co tam píkne. Okay. Zatím svítil jenom jeden tank. Je trošičku weird champ. No, tady asi budeme muset půjčovat, Trošku mě tady překvapuje ta sedm, to sedmiletý kam na té habiše. No, uh, enemy team očividně hraje. No, nehraje úplně tam na té straně, kde jsem pinkl, protože ten pudl, ten pudl nikoho nespotl, takže oni mají celý tým někde tady před náma, případně tady, tady nalevo. Tak, budeme lepší než konstrukta, nebo nebudeme lepší než konstrukta? Budeme lepší než konstrukta. Trošku škoda ty rány. Mohl to být kill, ale Aspoň jsem ho zapálil, takže tam padlo 500 damage. Ale tohle to mohlo být hrozně lepší hečko. Ten snipe s takovou lahufnicí není úplně nejjednodušší. Tady jsem měl 3 APEČKO. Já s, tím, že nehraju low tak nemám uh, reálně vůbec natrénovaný, jaký tanky má, jaký armor. Vůbec jsem nevěděl, jestli ho probiju hečkem nebo ne. Ale vidíte, že i když neprobijete hečkem, tak dáte prostě vlastně 400-500 damage. A není to nějaký úplně velký problém. Úplně tady nechci kempit s tím smasherem, ale počkám si tady, dokud mám zamířeno ještě na toho Arla. To je trošku škoda tohle. To mi dá pravděpodobně ránu. Nedá ani, výborně. No já asi se můžu prostě rozjet a dojet si pro nějakýho enemáka. Tapnout ho na close. Vy se mě bouncuje. Arl mě bouncuje. Takže úplná krása. Vidíte, že ten armor je přece jenom něco málo cinká. Tak a týpek udělal sudovou chybu, píkl. Já jsem udělal chybu, že jsem zase věřil těm hečkům. Uh, nebojte se střílet ty APčka. No hečka ne vždycky uh, stačí, jak se můžeme tady tu bitvu přesvědčit. Přece ta na těch hečkách je dobrá, ale proti některým tankům jednoduše nestačí. Ale tady Arl píkl bokem, já jsem byl lepší, takže Arl mrtvej. Jak samozřejmě, pokud by někdo nepochopil tady ironii v tomto videjku, tak nejsem egoistický, jenom si dám srandu z toho, že prostě všichni, kteří tady potkám, mají horší tank než já. Tak, byl jsem lepší než Tady uh, Junu. Tadyhle pravděpodobně hečko dolikana. Bohužel nekouká na mě, takže si zajedu. A no, tamhle bych ale. Já jsem greed po tom hečku. Mě si asi nechám dát ránu. Hrozně chci to hečku. Bohužel se to asi nepovede. Hm. Pásy likana. pásy likana. jsou schopný požrat hrozně moc damage. bych tady teoreticky mohl umřít na to Likana. Když dostanu 100% jednu ránu. Vidíte, nesklopím, ale nevadí, sklopím. Tak, to bylo pět třetí kill. tenhle stroj je strašně jednoduchý na prostě na to mít killy. V podstatě dá se říct zjednodušeně v hodně případech ráno rovná se kill buď dopnete, anebo prostě one shotnete. Tak. YouTube tady dalo kill, jede dolů. Zkusil jsem tu ránu, zkusil jsem tu ránu a vidíte, že odvážnému štěstí přeje, zariskoval jsem a actually jsem to hečko trefil za 450. Takže YouTube je na one shot a teďka by to už měla být formalitka teda se tam dostanu, jestli ho ta t 71 neklipne, vidíte, že ta obratnost to tanku je opravdu strašná. Opravdu strašná. Dobra. Mohl jsem sežrat ten čtvrtý kill toho válečníka. Ale nevadí, nevadí, nevadí. Tak, výborně, já už jsem se lekl, že ho můj nedopne, naštěstí dopl. Takže tohle to by byly dvě bitvy se Smashterem. Já jsem si myslím, že naprosto perfektní stroj na pilotní díl uh, mým tanků a uh, nemám víc, co bych asi k tomu Smashterovi dodal. Je to prostě bolest, já se vám můžu doporučit, nehrajte to. Uh, chápu, to, chápu, že to že to některý lidi může bavit, uh, podobně jako stára, ale pokud jako už chcete hrát semičky, fakt si myslím, že jsou lepší stroje uh, na sedmičkách a ten stroj je prostě kažení, kažení matchmakingu. Není to vaše chyba, že ten stroj hrajete, je to chyba VGčka, který v první řadě nemělo žádný takový stroj vydat, ale je tady, takže když už tady je, tak z něj uděláme nějaký content. Uh, tohle by byl teda Smasher. Uh, já rád bych ještě uvedl, to jsem neřekl na začátku videa, že tady ta videosérie bude nedělní. Pokusím se každou neděli, aby vyšla jedna série mým tanků, uh, kde budeme postupně v uzovkách recenzovat a hrát uh, všechny tady ty vymyšlené tanky, které v týře jsou. Pravděpodobně teda spíš vyšší týry, no, vyšší týry většina z nich jsou sedmičky. Uh, ne, asi, asi, určitě nebudu zacházet tady do těch low -tierů, uh, pětky, fakt jsou něco, co absolutně nehraju. Ale ty sedmičky a výš, se na ně můžete těšit. Já tedy doufám, že se vám nová videosérie bude líbit, doufám, že se vám zamlouvá tady ten nápad. A s, uh, můj hlavní záměr je, že prostě pokryjeme tanky, popovídáme se o tancích, o kterých jsme si třeba na tomhle kanále ještě nikdy nepopovídali, protože jsem tyhle ty strany nikdy moc nehrál. Jak se můžeme podívat na většině z těch vymyšlených strojů, když to v rychlosti pro. Prokli... Anihilátor mám vostovkovaný o oh, fair enough, ale na jinak každém z těch tanků mám stopový množství bitev a uh, nepřijde mi to zábavné, nepřijde mi to dobrý. A právě proto, že jsem ty tanky nehrál, tak jste uh, v podstatě ještě nemohli vidět nějaký můj názor na ně. Takže každou neděli, ještě tak tanky a doufám, že. Uh vás za série bude bavit. Jestli se vám tato video série líbila, tady to videjko, tak rozhodně hoďte palec nahoru a nezapomeňte taky odebírat se zvonečkem, ať vám nevyniknou další videa z mojí tvorby, další streamy a další hashtag mým tanky. No a já vám už jenom poděkuji za sledování a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně, a ahoj.